Brod zažil několik náletů. Přestože cílem byla většinou zbrojovka, bomby padaly po celém městě a jenom ve dnech 15. a 17. dubna bylo svrženo 94 bomb. K poslednímu náletu na město došlo 26. dubna, těsně před osvobozením, a výsledná bilance těchto bombardování byla 14 obyvatel mrtvých, 50 zničených a 300 poškozených domů. Obě náměstí byla plná kráterů. Elektrické vedení bylo poškozeno natolik, že trvalo až do konce května, než mohly být dodávky proudu obnoveny. V památný den 26. dubna od brzkého rána pokračovala divize generálmajora Umanského ve vítězném tažení a Uherský Brod byl pod palbou letectva a dělostřelectva, které likvidovaly obranné postavení fašistů. Němcům se sice ještě podařilo zničit všechny mosty kromě železničního, ale v 16 hodin 45 minut bylo město po soustředěném útoku několika křídel Umanského divize konečně osvobozeno. Po neúspěšných německých protiútocích 27. a 28. dubna si Uherský Brod mohl konečně definitivně oddechnout a po několika letech útrap se začít naplno radovat z míru a znovu nabité svobody. Cena lidského života se nedá vyčíslit, a proto bych chtěl poděkovat a vzdát čest památce 98 příslušníků Rudé armády a 10 rumunských vojáků, kteří položili své životy za svobodu občanů našeho města. Nelze také opomenout 105 obětí z řad uherskobrodských obyvatel, kteří po dobu druhé světové války zahynuli, a nezměrné úsilí a pomoc, se kterou se občané Uherského Brodu zapojili do boje o mír. Ještě nedávno jsme se mohli cítit v srdci Evropy v bezpečí, daleko od všech válečných konfliktů a občanských válek, které měly spíše lokální charakter. Je alarmující, jak rychle se celosvětová situace mění, kolik válečných ohnisek se rozhořelo na arabském poloostrově, v Africe a bohužel také v Evropě. Nebuďme lhostejní, protože právě v těchto dnech máme víc než kdy jindy obrovskou odpovědnost, aby se tyto konflikty nezmínily v humanitární katastrofy nedozírného rozsahu. Možná jsme ještě před časem vnímali slovo mír jako mírně zprofanované minulým režimem. Nyní můžeme sami vidět, jak je to pojem křehký a zranitelný. Přejme si a prosme, udělejme maximum pro to, aby se slovo mír nestalo v Evropě a ve světě pouze pojmem vztahujícím se k minulosti. Přejme si a prosme, abychom nikdy ve svém životě hrůzy války nepoznali a abychom i nadále mohli žít v míru a pokoji. Děkuji vám všem, že jste spolu s námi přišli uctít památku všech obětí válečných útrap a osvobození Uherského Brodu. Na úsilí všech osvoboditelů nelze zapomenout. Čest jejich památce.